Tak stát, pojď mi dělat výry, ty se na malé. Ale naše prohlídková trasa bude mnohem kratší. My během té prohlídky ujdeme jenom 1760 metrů. Jinak vlastně doufám, že budeme mít štěstí a že během té první části trvají všechno těch výkopů. No a ty výkopy tady právě skončily hledání těch kostí, protože ty kosti byly zanesené hlínou a bahnem, tak ti objevitelé museli vytvářet různé výkopy, aby něco. Když tady právě trávili zimní spánek a občas se stalo, že na jaře byly některé části těch jeskyní zapalovány vodou, tak se právě v této části medvědi utopili. No a protože ta voda sebou přinášela bahny a hlínu, tak to jich chtěla byla v tomto materiálu. No tam už vyšla, můžu. Dívej, jdeme na říkáme mu svícen. Je to vlastně zároveň i znak našich jeskyní. Takže je to přírodní krátník, se dá na něm velmi snadno poznat, že když se na něj podíváte, tak ty růžičky, co vidíte vlastně dole, jsou vytvořeny pod vodou. To okruží vám ukazuje, kam dosahovala hladina původního jezírka a ta svíce byla rostoucí, stalagmit. Jinak si to struktury jsou dutý, jimi protéká voda a říkáme jim brčka. No a když si... Takže ukažte mě stalagmit. Ukázat jenom. Stalagnát. Celé spojený to je. Čekou stalo hodně. Osýpaň ze spodu. části vidíte, že to východ, který už je zabetonovaný a nepoužívá. Ta této je 80 metrů, 25 metrů. Hodím tam za palmu. Tam až 11:12, tam bylo až po...
moudrou paní učitelko. Pleťu ti podobně. Cesty. Pěšky. Proto si jeďme sami. 11, 10, 11. Sněhurko! Sněhurko! Jus, ty kopeš. Panenko Mária. Jus, ty kopeše. Sakra.